Takže Lukáši, bylo pro vás dneska jako výchozí situace de facto to nejhorší, že Argentina včera to podcenila, jak mi i jeden z jejich hráčů řekl, a že vlastně dneska hrála de facto o život. Tak jak už jsem řekl na tiskové konferenci, Argentina dneska měla nůž na krku. Asi klobouk dolů, no prostě vypořádali se s ním fantasticky. Od začátku prostě ukazovali, že na nás budou hrát tvrdě, my jsme se s ním chtěli vypořádat, to se asi nepodařilo. Potom nás zaskočili zónou obranou, do které jsme, neříkám, hráli špatně, měli jsme otevřený střely, ale bohužel nebylo to jako včera, že jsme dávali. My jsme se tím dneska, dá se říct, útoku protrápili, měli jsme tam i úsek, kdy jsme nedali 8 minut ani jeden bod. Musíme se s tím prostě vypořádat, nesklápit hlavy dolů, zítra je další den a my do toho musíme dát opět všechno a bojovat až do konce. Když jste přišli v poločase do šatny, tak kdo z hráčů si vzal slovo? Tak já jsem si vzal, jenom jsem prostě klukům řekl, že kdybychom měli prohrát, tak že to prostě musí být o co nejméně bodů, protože tam určitě bude rozhodovat nějaký skóre. Pak jsme se prostě všichni shodli na tom, snažili jsme se znovu nahecovat, aby jsme prostě nedávali hlavu dolů, aby jsme pořád bojovali, že pořád je ještě čas na zvrat, pořád jsme věřili, že nám v útoku něco padne, že si prostě pak budeme víc věřit, když se třeba dostaneme do nějaký šňůry, že to pak podržíme v obraně. To se prostě nestalo, Argentina se s tím zkušeně poradila, dotáhli zápas do, dá se říct, jasného výsledku a my se to prostě musíme oklepat. Jste vlastně za poločas měli trojky 8-0, takže když to takhle nejde, tak co jste chtěli změnit do druhé půlky? Tak my jsme pak chtěli hrát rychle, snažit se vykladovat co nejce faulů, dostat soupeře do bonusu, aby jsme pak stříleli trestné hody. Snažili jsme se hrát rychle, ale potom jsme měli třeba občas smůlu v tom, že když jsme chtěli hrát rychlý protiútok, tak Argentina to zastavila faulem, zase jsme se dostali do toho postupního útoku a pak to bylo pořád dokola. No a prostě dneska jsme se tím útokem protrápili a v obraně jsme to nepodrželi, no, to rozhodlo celý zápas. No, vy jste počítali, oni mi říkali, že, nebo argentinský hráč říkal, že věděli, že jsou menší, takže by asi nemohli jako uspět jenom se s osobkou, takže vy jste tušili, že do vás půjdou 40 minut de facto zónou? To se říct nedá, my jsme počítali s tím, že asi spíš budou hrát osobku, samozřejmě na této úrovni je to hodně o té taktice, no prostě jejich trenér prostě sadil všechno na jednu kartu, že budou hrát zónu. I když jsme včera měli vysokou úspěšnost trojek, jim se to prostě povedlo, v obraně nás zastavili, v útoku prostě hráli svoji hru, hodně clon bez míče, dostávali se občas i do jednoduchých střel, dostali se pak do laufu, no jak říkám, my jsme se tím zápasem protrápili. A co podle tebe nefungovalo do té zóny? Protože trojky teda nefungovaly nebo nechodily, takže o co jste se pak snažili a co nešlo? Tak samozřejmě, když máte třeba otevřený střely, tak to prostě musíte střílet, i když nedáváte, prostě pořád musíte doufat, že tu střelu dáte. Potom jsme, jak říkám, chtěli jsme hrát rychle, jak jsem říkal, to už pak nás zastavovali občas faulem, tak jsme se znovu dostali do té postupní hry. Chtěli jsme ji najíždět, ale samozřejmě Argentinci hodně zhušťovali prostor a jak říkám, sadili všechno na jednu kartu, že nám nebude padat z dálky a jim to vyšlo. No. Obecně se vždycky říká, že do zóny se snadněji útočník doskakuje, ale vy jste nakonec měli jenom 6 útočných doskoků, takže chodili jste tam málo, nebo oni to zavírali dovnitř, že tam nebylo moc místa, nebo čím myslíš? Oni dobře obraně doskakovali, možná jsme tam mohli chodit víc agresivně, ale prostě jak říkám, oni na ten obranný doskok chodili v 5 lidech, nedali nám prostě nic zadarmo a my, i když jsme tam prostě šli, bojovali, tak to prostě nešlo, prostě chybělo tam asi nějaká větší agresivita, prostě něco navíc, no. To asi rozhodlo celým tom zápasem. Jde říct, že jste tam nechtěli zase chodit až v moc lidech na ten útočný doskok, abyste moc neodkryvali? Tak samozřejmě to je těžký, protože když jsem tam třeba chodil v 5 lidech, tak to by pak smrdilo tím rychlým protiútokem. Ale zase nemůžu říct, že třeba ve 3 lidech by to bylo nějak málo, ale jak říkám, prostě Argentinci si ten obranný doskok pohlídali asi jako celý zápas. Jde říct, že tak
když se hraje do zóny, tak hlavně je to hra přihrávek, to, co třeba Argentinci hráli i do vaší osobky, takže do značné míry to teda dneska stojí na vás rozehrávačích, teda, že teda jste se do té zóny nedokázali prosadit. Tak samozřejmě stojí to na rozehrávačích, protože ty organizují celý útok toho týmu. My jsme se s tím prostě nevypořádali, zase jsme měli 19 ztrát, prostě občas jsme dávali nějaké riskantní přihrávky, ale tak prostě po bitvě každý generál, teď si tady můžeme říkat, kdo udělal chyby, kde co bylo, ale prostě v tom zápase jsme se s tím nevypořádali, prostě prohráli jsme, nám nezbývá nic jiného, než prostě na to zapomenout. Jak jsem říkal, zítra je prostě taky den, my se s tím musíme vypořádat a do zítřejšího zápasu, který bude rozhodovat o všem, tak prostě musíme dát všechno. Pokud byl teda opravdu Litva, se jí podařilo porazit, jak teda Irán, tak samozřejmě zítra Argentinu, tak těch až 16 nebo 17 bodů, teda, o který je potřeba ten Irán porazit, tak budete v rozpoložení pod takovýmhle, řekl bych, až facce, teda, ve kterém to budete schopný zvládnout. Tak musíme si na druhou stranu říct, že Argentina taky včera dostala facku od Iránu a dneska se s ním vypořádala famózně. My musíme věřit v to, že jsme tak psychicky silní a odolní, že to hodíme za hlavu a zapomeneme, co bylo teď ty dva dny a zítra prostě do toho musíme dát maximum.